Jestliže jste si přečetli důkladně zadání, tak jste se dozvěděli, že František si dal do batohu určité množství věcí o určité konkrétní váze. Dal si tam tuto, dal si tam tedy stan, dal si tam vodu, dal si tam oblečení a ještě si tam dal potraviny. Dokázali byste zjistit, kolik vážil ten batoh, jestliže tedy odmyslíme váhu samotného prázdného batohu? Zjistíme to snadno. Sečteme tyto čtyři položky, které tedy uložil do batohu. 5,2 desetiny, dále 2,5, dále 3,625 tisícin a 5,25 setin. Pro jistotu si můžete dopsat nuly. Já si je dopíši, abych náhodou neudělal zbytečnou chybu. A jdeme na sčítání. Teď tedy vím, kolik váží ten batoh. Takže máme nějaký batoh a ten celkem tedy váží 16 kg a ještě kousek k tomu 575 tisícin. No a my tady máme informaci, že ten batoh může nést maximálně 35 kg. Ten batoh je lehčí, 16 je méně než 35. Takže bychom ho mohli ještě zatížit. No a my máme zjistit, kolik kilogramů bychom ještě mohli do batohu vložit. Od 35 tedy odečteme to, co už tam je. A to je těch 16,575 tisícin. Pro jistotu si u 35 doplním desetinou čárku a nuly. No a teď už budu odčítat. Někdo by rád sčítal, ale neuvědomte si, že kdybyste sčítali, tak vám vyjde číslo 40, 50, přes 50 kilo. No těžko si tam můžu dát 50 kilo ještě dodatečně, když má nosnost 35. Takže sčítání byste měli tímto pádem okamžitě zavrhnout. 5 a kolik je 10? A 5. Jedničku si držím 8 a kolik je 10? A 2. Jedničku si držím 6 a kolik je 10? A 4. Jedničku si držím 7 a kolik je 15? A 8. Jedničku si držím 2 a kolik je 3? A 1. Umístím desetinou čárku a mám zde správný výsledek. Napište ještě slovní odpověď, výsledek bude s jednotkami, bude dvakrát podtržený a ještě jednou připomínám, nezapomeňte na slovní odpověď, bude stačit, že například František může do batohu vložit věci o hmotnosti 18,425 tisícin kilogramů. Tak doufám, že to je jasné a kdyby přesto nebylo, tak se na mě obraťte ve škole. Mějte se.